Přines mi kávu, kluku. Ano, stričko Vernone. No, nejsou nádherné? A kolik jich je? 98. Sám jsem je počítal. Loni jsem jich měl 37. Varuju tě předem. Často takhle bavíš s lidmi. Zůstaneš celý týden bez večeře. Nastup. Hni se! Vždyť spí. To je otrava. And his name is John C. Mami, mami! Varuju tě předem. Jestli něco provedeš, cokoliv. Co to bylo? Já nevím, vážně nevím. Promiň, nie je mortný. Ano, čám. What? Návrany nie už. What the fuck? Hej se, no jasně. Já se jmenuji Ron. Ron Narvánu. A já... Voldemort. Orábe, soluko. Tak prosím, prváci, nestyďte se, pospěšte si. Ahoj, Harry. Ahoj, Hagride. Za chvilku projdete těmito dveřmi. Než se však budete moci usadit, budete rozstříděni do jednotlivých kolejí. Jmenují se Pardon. Pardon. Slavnostní zařazování začne za chvíli. Harry Potter dorazil do Bradavic. Tak už jsme připraveni. Pojďte za mnou. Run. Než začneme, chtěl by profesor Brumbál pronést pár slov. Který z vás z prdelních ksichtů je Damien Kobler? To jsem já, pane. Ale teď držte hubu a nechte mě pracovat! Až vyvolám vaše jméno, vystoupíte sem. Dám vám na hlavu modrý klobouk. Hermione a Virginie. Tak. Padla na hlavu, věř mi. V mých hodinách nebude žádné pošetilé mávání hůlkou ani žádná přihlouplá zaříkadla. Sláva. Pan Potter. Naše nová... Nevím, pane. Dobré. Vítejte na hodině. Hop. Tak na co čekáte? Natáhněte pravou ruku nad koště a řekněte hop. Hop, hop. Really, nigga? Hop. Až budete mít koště v ruce, nasednete na něj. A pevně se ho držte. Ať nesklouznete a nespadnete. Až teď zapískám na můj povel. 3, 2... Pane Longbottom, okamžitě se vraťte dolů. Noleno. A pevně se ho držte. Pane Longbottome, všichni ustupte stranou. Ach, bože. Zloment koště. Viděli jste, jak se tvářil? Dej to sem, Malfoy. Ne, dej to sem, ne, dej to sem, ne. Dej to sem, Malfoy, nebo tě z toho koštěte schodím. Neříkej. Mám kousek topinky. Ron má pravdu. Dneska nemá potřebu cílu. Mám hlad. Zlomte vás, Potter. Nějaký zápas by pro vás neměl být problém. To vysvětluje tu krev. Zdravím vás a vítám na první... Angelina, znovu skóruje.
Yo, get on the case. Co se to děje, Serio, koštěte? Yo, get on the case. To Snape, co budeme dělat? Výborně!